Takže shrnutí dnešního dne, druhý den maratonské etapy. Bych shrnul ještě včerejšek, bylo to plný bahna. Docela jsem ošklivě úpadl, něco jsem si udělal s levým kolenem, ale jeli jsme dál. Bylo to docela náročné, chytli jsme nějakou bouřku. Zkrátka včera to nebyla vůbec legrace, ale zvládli jsme to. Dneska ráno jsme startovali do deště, pršelo. Docela byla pochmurná nálada, spoustu kvalitních jezdců, jako je Koma, se zhádala s ředitelem závodu ráno, že to je prostě nesmysl v této zimě v tom dešti jet. Naplnili se naše slova, že jezero Solný, který jsme měli 160 km, bylo celý pod vodou, bylo tam místama od 2 do 10 cm, to znamená ve 170 km rychlosti poměrně nebezpečná věc. Letmej start, startovalo nás 30 vedle sebe. Start se mi povedl, držel jsem plný plyn, i když motorka se chovala jako ryba. Dal jsem do toho všechno. Myslím, že to bylo dobrý, že jsem se zkrátka snažil jet dobře. Bohužel mě vytekly tlumiče, tím pádem mě natek volej do přední brzdy, tak do destiček, takže mi motorka nebrzdila, tak jsem musel pak trošku zvolnit po tom jezeře. Startovaly motorky, spoustu motorek odpadlo, chladiče byly kompletně zasolený, takže kde byla možnost a byla voda, tak já jsem škrábal chladič, snažil jsem se to čistit, protože to by znamenalo konec, spoustu, myslím, lidí dneska na to dojede. Poslední tady závěr 40 km bylo horským terénem, nakonec duny, hodně měkký duny, spadnul jsem lehce, sjezd dolů jsem měl opravdu volnou, kluci mě varovali, že to je hodně rozbitý od kamionů, takže jsem jel volnou, už na jistotu, poměrně unavený po dvou dnech, ale jinak se mi to líbilo a já myslím, že to bylo dobrý. Díky.